řekla bych asi 10 metrů na jedné šatně. Tam je opravdu velká spotřeba, protože to je sdílečku. Tohle to je celý pruh nabraný, z toho zbytku vlastně neuděláme vůbec nic, tam zbyde jestli 30 cm. Já! Nic, to se neděje. Nic se neděje, to ne, nic, to nic. Já se budu zajít ještě akorát, když to lípky. Radě, když to rupne tady, než když to rupne na jevišti. Kostým je krásný, cítím se v něm úžasně. Hned jak jsem viděla návrh, tak jsem viděla, že to bude hezký.